Dobrý den, přátelé, my vás zase opět vítáme, zase z karantény. Dobrý den. A máme tady krásnýho fešáka. Můžeme ho nechat, můžeme určitě. Jo. Kristýnko, máme tady Milánka Kocourka, kterýho vy jste přijali vlastně z pražské kliniky rovnou, on jel rovnou na pražskou kliniku. On se ještě nedostal vůbec, my natáčíme v sobotu a ještě do té doby vlastně není vůbec na tom webu, akorát jsme měli vlastně jenom živák a tam se jenom něco zmínila. Ty určitě máš připravený videa už o něm. Mám. Takže to všechno bude. Mm-hmm. Takže, ale jestli to můžu zopakovat, protože já to taky nevím. Kocourek Milánek je případ kocourka, který je velmi neurologický. Dostal se k nám z Prahy, bylo to takový jakoby zoufalý, vidíš, moje podplave zadek a on úplně je propadlej. Já ho zkusím, protože on je dezorientovaný. Milánku, pojď. Pojď, půjdeš za mnou. Je takový trumpetka, trumpetka to je. Tak, no. Byl krmený v lokalitě, pak se ztratil, pak za nějakou dobu přišel a doslova vpadl jeden z těch hodných pet jakoby krmiček do bytu, jo, nebo do baráku prostě. Vysílený, motal se, on se motá do posud, ale já vám to nemůžu ukázat, dokud on bude takhle sedět, protože v té klíčce, když je, tak jako, jo, má takovou motoličku. A pro nás, přátelé, jsou tady tyhle případy úplně jedny z těch nejhorších, co se týče neurologie, pokud tam, já už teďka víme prostě, nebo vidíme, nebo vycítíme, nebo z toho pohledu a samozřejmě po vyšetření, že mně to přijde, že to není pourazové, i když může být mícha narušená v některém případě, jo, a nevidíš to na rentgenech, na rentgenu nic nebylo, na sonografii nic nebylo, a kocourek velmi, velmi neurologický. Prozkoumávali jsme toxoplazmu, protože máme zvířátka často, že jo, byli jsme šakalka, tady vedle šakalka byl kašpárek a byli úplně jakoby neurologický oba dva měli tu pozitivní hodnotu i na tom stupním testu, který můžeme udělat tady. Ale to ještě neznamená, že mají tu toxoplazmu aktivní, jo. Proto jste posílali do diagnostické laboratoře. Toxoplazma je parazit. Může být z té laboratoře, buď přijde, že ty látky jsou jako v normě, to znamená, že nemusí se léčit, že jenom se s tím setkal, prošlo to tělo, dobrý. Ale u kočiček, které to mají zvýšené potom, ano. Tak v podstatě je tam chronické a akutní potom řešeníčko, jak to může být, jo. Musel dostat speciální léky, ale navíc, on anemický na krvích a když je tam anémie, už musíš, nebo my už jsme naučení těma létama, co máme kočičky, tak jsme naučení, že když je anémie, tak posíláme, když je prohloubená, tak posíláme automaticky anemický profil. Kocourkovi tam vyšly neskutečně vysoké látky toho, že on má vlastně, já mluvím tak jako neodborně, ale je to pro tu lidskou veřejnost lepší, než aby jsme řešili nějaké testy, jak se nazývají, něco všechno, jo. A zkomolili to a IgG a IgM, vidět, o co se jedná. A mnozí, kteří nepracují ve zdravotnictví, a jemu vyšlo, že mu se přeplo tělíčko do autoimunity. Ano. Takže má imunitně zprostředkovanou událost, čili že musí mít kortikoidy, ale my, i když ta toxoplazma na tom vstupním testu nebyla, my to přesto prověřujeme v diagnostické laboratoři, jestli náhodou tam nemůže být, protože tohle, co on má, napovídá. Prodělanou panleukopenii zpětně nezjistíme, i bohužel. Nejsou tak citlivé. On může mít protilátky, ale může mít protilátky v krvi, když bychom poslali krev. Oni nám zjistí jenom to, že prostě tam ty protilátky, že někdy se s tím setkal, mohlo to být bůh ví kdy. Jasně, jo. Takže to nemá vůbec smysl a my to nepoznáme, ale přesně potom syndromu zůstává ten syndrom cerebrální hypoplazie, že ta kočička se motá, já nevím co všechno. No. Samozřejmě, že tam může být nádorové onemocnění a dalších zvěrových onemocnění, ale třeba to způsobilo. A třeba to nádorové onemocnění, vy jste mu dělali, nebo nakonec jsem mu dělali rentgen, tak tam by viděli, když už by to bylo rozjetý, to by viděli na tom rentgenu, nebo zatím by se ne všechno. Ještě, ne všechno. Za sebe muselo být CTčko, jo. Určitě jsme zkoumali, že jo,
spousta lidí určuje, nebo lékař určuje fibku třeba podle krevní zkoušky. No nemůžeš to určit, protože ten parameter fibkový má spousta, má 90% koček, co přijdou do útulku. A pak se to srovná, když pořešíš určité nemoci. Tím nevyvracím, fibka existuje, jasně, že obávaná je, ale je to strašně zavádějící. A ten koeficient fibkový neznamená jenom tu fibku, to je jedna z nemocí, kterou... A když nemáš kam stáhnout, tak spousta doktorů ti řekne, ano, může být, ale musíme vyloučit všechno ostatní. Vlastně tak, no, ale Iri, co on má, on je neuvěřitelně začervený, ale neuvěřitelně. A už ta hodná teta krmička mě upozorňovala, že zvířátko je velmi začervené, že měl parazity u zadečku. A on může i ty parazity vyvolat tu, zároveň ta toxoplazma je parazit. Mohlo se to těličko kvůli parazitnímu onemocnění přepnout do autoimunity. Ale nemám tyhle případy ráda, vzpomeň si na Ropuška a Rosnička. Ano, Rosničku. Hele, to jsou případy, kdy musíme vždycky brát v potaz, že to jsou to jedny z nejvážnějších jakoby případů zvířátek, které každý veterinář ti řekne, neurologická kočka, pokud není po úrazově, neurologická kočka rovná se velmi špatná kočka, řeknou to ještě hůře. Jo? Jo, že prostě nevíme, z čeho to je, může to být banalita, kterou vyřešíme, a může to být něco, co nevyřešíme. Ale máme se čeho chytit. V tuhle chvíli se přepl do autoimunity. No, jasně, že víte, že aspoň něco už můžete jako pro to dělat. Přesně tak, ale i je tam ještě jedna rovina, my potřebujeme i protože na každé onemocnění jsou antibiotika s různou účinnou složkou, tak k těm kortikoidům je potřeba přidat zase, kdyby fakt ta toxoplazma tam vyšla, přidat zase ten lék, který řeší tu toxoplazmu, aby jsme se mohli celkově odepnout z té autoimunity, protože pokud nevyřešíme jedno, tak nemusíme vyřešit druhé. Prostě tak jsme v kole, tak my potřebujeme vyloučit všechny možný a samozřejmě u něj počítáme, že nám může padnout. Jo, on se nepostavil na nožičky, on je, ale jo, on chodí, jo, ale balancuje, jo. Stoupni si, Milanku. On je takový hodný klučík, stoupni si. To je hrozně hodný, ale... A když jde a nejde to teď vidět, má úplně propadlý ty boky, jo. Úplně propadlý. Kristi, a nemůže to taky být i jedna z příčin toho, že je třeba tak strašně jakoby vyhublej, že má bochavý třeba ty svaly může, i díky tomu, může, jak může, prostě může, se nemůže určitě, zvedat. Určitě, a... určitě, jasně, že může tam být milion prostě, a jedna záležitost spojený dohromady. Říkám, je to hodný chlapeček, mladý chlapeček zřejmě, ale něco se v tom těličku jakoby rozjelo a z toho se nám to těličko přeplo do té autoimunity. A jakmile je autoimunita, nezabírá ti normální léčba. Vidíš? Teď bylo vidět, ano, teď to bylo ale on úplně, jo. Já když Jirka Boštička, protože Jirka Boštička ho přijímal na kliniku, pak ordinoval druhý den u nás. On ho přivezl ráno k nám a jenom jak ten kocůrek vylezl z té přeplavky, tak jsem si říkala, bože, já jsem si to představovala lepší teda. Jo. Takže vážný případ, Milánek, srdíčkový, krásný kluk. Krásný, on teda na vás nechce teď koukat. Kristý, Zadek má krásný, on má krásný i takový dlouhý vocas. Tomu dělíčku má dlouhý vocas. Kristý, dá se potom, když by se to podařilo nějakým způsobem zaléčit, nebo by se zjistilo, na co dál jakoby cílit. S tímhle omezením on ale může žít. Nebo s tou neurologií takovou, že mu plave ten zadeček. On asi pravděpodobně normálně vylučuje. Jo, vylučuje normálně. Já jsem chtěla jenom říct, protože jsem se zase zastavila. Ale chtěla jsem říct, že tam je tak široký rozměr i ta neurologie. Když by to bylo po panu Lopokeny, zůstává to stejný, když to bude po nádoru, bude se to zhoršovat, když nebudeme řešit toxoplazmu, je to z toxoplazmy, bude se to zhoršovat. Já jsem to chtěla jenom přirovnat jenom třeba k Agátce, jestli může do budoucna být něco jako Agátka, může. Protože to lidi, co Agátku znají, takže si to můžu jakoby přirovnat tady k tomuhle, anebo jestli... Bohužel je tam tisíce a myslíš si, že třeba i tady... nějaká šance, že by to mohl být potom normální zdravý kocourek? Určitě. Jo? Určitě jo. Jo. Ale zároveň je tam obrovská, stejně tak, jako je obrovská šance, že může, to je to, že my nevíme, kde jsme, jo? My nevíme, kde jsme, my víme jenom, že je v autoimunitě v tuhle chvíli. Jasně, no. A
opravdu, a zase to způsobuje třeba mykoplazma krevní bakterie a zase a prostě a jede to, jo, do autoimunity a to jsou zase paraziti, který ho můžou ničit, jo. A vy mu třeba zase kontrolní krve budete dělat za nějakou dobu, že jo? To nemá smysl asi nemá, dělat nemá, jako každý, nemá, co třeba 2-3 dny. Kdyby se zhoršoval, tak jo, jasně, tak na té hematolce uvidíš, že ježiš transfuze krve, jo? A teďka ano, ještě, ano, když si v autoimunitě, tak blbě to přijme, tu transfuzi krve, rozbije ty krvníky, jo, většinou. Ano. Tam se to už nadrtí prostě, už na to tu roupík. No, spousta dalších, ale roupíka často zjišťuju, ale to byl zářný příklad autoimunity, kdy on měl potvrzen tu autoimunitu a rozbil tu transfúzi, že jo? No. Takže prostě tak. A nebo nebyl, neměl transfúzi? Transfúzi ne, já jsem si, že měla plavuňka. Plavuňka a štěstě pro tu vedla s kocůrkem, ale jo. No. Vím, že jsem že Rupert tam byl a dvěrná. Prostě písek nahoře byl kocůrek a já si ho nevybavím a roztřískal ty krvinky, když dostal. Anebo... A myslíš takový od toho bílej kocůrek, vše zna... Ne, taky neměl. Ale my se do toho nebudeme zamotávat. My si to řekneme, budeme přemýšlet o tom, bylo jich hodně. Zkrátka, tady... když jste v autoimunitě, tak potom se vám vystráží, protože vy děláte i křížovou zkoušku. Většina kočiček evropských má skupinu A. Jo. Aha, to je zajímavý, ale to si myslím, že spousta lidí neví. No, to je zajímavý zjištění. Jo. Jo, je to tak. Ale uděláš tu křížovou zkoušku, ona se ti ani neudělá, protože oni se okamžitě vystráží, i když jsou Ačkoví. Takže se prostě jako jo. Nechtějí to přijmout. No, prostě, ale ty pomůžeš i tou transfuzi třeba, že trošku rozvedne a už se to nahodí a jede to samo, ale většinou to zbombarduje zpátky dolů. A takových případů tady bylo dost. Že vždycky ti to sjede trošku dolů, ale u té autoimunity úplně je to a je to různý, může být i jiný případ, nemusí to být autoimunita a nepřijme to, anebo má reakci na transfuzi a odejde ti. Takže my teďko budeme vlastně čekat, co s Milánkem bude dál, jestli se sám nahodí, anebo budete muset dál pomáhat a třeba i tou transfuzí. Jestli půjde tam, nebo půjde tam. Onám, jo. A on vám ale ukáže, on asi... Chtěla by, aby víc kočičky. Papal, jo? Chtělo by to, aby víc papal, aby a opravdu... tak já myslím, že mu podstrojuješ všemožní kapsičky, které i vyvozíte. Vidím, že tam žádná hitparáda jako to nebyla, jo. Jiri, klidně mluv, jo. Takže přátelé, tady vidíte, že opravdu, i když musí být asi na gastru, nebo Kristýnka ho na gastru má, neboj se, Broučku, neboj se. Já ho mám, ale přinesu mu právě něco jiného. Má ho na gastru, ale tady teďkon uvidíte, že opravdu jakoukoliv kapsičku, kterou přivezete, jo, já mu vyzkouším, on ho mám na gastru, na dvou typech, ale dám mu pořádně rozpapal a dostane výbornou Felixku. Výbornou. No, všechno jsou. Jo, prostě. Ten, kdo říká, že toto a hraje si na každé zvíře, reaguje na jiné jídlo. Samozřejmě jsem pro výživu zdravou, to dobrou, určitě, ale kvalitní, sami je používáme, ale když potřebuješ rozkrmit zvíře, tak to Až. Takže přátelé, Milánek se vám určitě, doufejme, že se vám teda taky ukáže po centročku, nebo půjdeš. Ale jak už asi cejtí, Kristý, tak už se do toho, do boxíku. Milánek se vám určitě brzy ukáže i v narozeninové nadílce a vy mu můžete přispívat. A nebo už tam ta nadílka bude. A nebo už bude, to je pravda vlastně, já proto mám takový spojený s tím slovovým natáčením. Jo, papa, hele. Papa a skočí teda, jako přát... Ano, je zajímavý, no já právě zase musím... Jo, ty jsou ty rukavice a ukáž, jak jsou chutí papa Felix. No jo, ale jako... ty odejdeš a on přestane papat a přijdeš a jako začne, jo? Jo. Takže papa, což jako by perfektně, jako. Tě vyslyšel, Kristý, že si říká, že by měl víc papat. Haleluja, amen, ale opravdu musím tak říct. To jo? Super. Takže super, držíme palečky a uvidíme, co z toho bude. No, bojím se některých nemocí, to říkám na rovinu. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.